to jede. Ahoj, Jitka Pindorová a tohle je moje kvalifikační video na CrossFit Battle kategorie Open. Bedna 50 cm. A kettlebell 12. A šíla. Měla jsi to na šířku nebo na výšku? Tak se v záběru já se pohlídám, no, prostě. Teď je to tak akorát, no. Tak, můžem? Jo, nahrávám, no. Tedy? Tři, dva, jedna, jedna, pěkné to tok. 17, pojď, 57, pojď. Půl minuty. Pojď. Pojď. 10 vteřin, pojď. Perfektní. A už ti to jede, jo? Tak si jde ten kettlebell dolů možná, no? Nebo já nevím. Tak pojď. Jde. Špičky, Jan, když si, no, pohlídej. 3, 4, 5 a pojď klidně hned, pojď, pojď, 3 minuty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty ruce si zvedni, Jandy, no, pořádně.
Ať je to vidět, no. Pěkně. Máš ty cykly? Jo, a to už tak je na videu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A pojď bedna, minuta, pojď. 1, 2, 3, 4, 5 a druhá, pojď! 2 3 4 5 a pojď vrásku tu hned, hned, pojď! 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 a pojď dva ještě, 11, 12 a pojď ho nebět na půl minuty, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a pojď, když to tam má nás držit, pojď s tím ještě, pojď, aspoň ty skvěty byly, pojď, 1, 2, 3, 4, 5, poslední 4, pojď, 1, 2, a minuta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, půl minuty, pojď, 16, 17, 18, 19, 20, a nepustím, pojď, 1, 2, 3, 4, pojď, vydrž, 5, pojď ještě, 6, 7, 8, 9, 30, ještě jeden, pojď, 1, 31. Takže dohromady 93 double andrů, dodělaných 5 kol, boxy jsou přeskákaný a ježišmarja, 7 snečů a 31 swingů. A rohlík. Já to nemůžu spočítat, takže jako sorry.